A to je trošku níž zlata. Jako schodku trošku. To takhle? Já si to musí nastavit, víte, to není jen tak. No tak protože ty to vždycky dáš ty vole, že nám tam důvodně tak kratek. Co si myslíš, jako udělala? Co to dáš? No teda, podle mě... Mechanik. Podle mě s tím snad nepohla teda, ale budíš. Přátelé, kamarádi, čau, já vás zdravím u tohoto velikonočního pokecu. Omlouvám se, jestli jsem možná trošku lesklej, ale byl jsem natřený nějakým lubrikantem nebo něco. Mám zas pomlácený gzicht, popraskaný jedno s druhým, tak se o mě přítelkyně stará, pečuje o mě, pičuje o mě a tak dál. Takže kdybych se trošku leskl, tak je to tím, že jsem natřený nějakou kravinou. Krémem, ty lubrikant. No tak krém, lubrikant, prašť jako uhoď. Jde o to, počkej, to je na křivo, nechce, ne? Jde o to, že aktuálně... Ticho, ale ticho. Zlobivý psi. Jde o to, že aktuálně jedeme hodně... Nemám dačku dátu. Jde o to, že aktuálně jedeme... Vydržte. Bobku, půjdeš do guláše. Všetci přestaň. Jde o to, že aktuálně jedeme na mých tréninkách hodně zem a na té zemi, jak prostě se snažíš škrtit, dáváš nějaký tukance, válíš se to, tak prostě seš obouchaný. Já tady mám z dneška nějaký sil. Tak jo, přátelé. Na hodinku teda pokecáme, je volný pokec, já vás jdu všechny pozdravit, pak se to vrhneme. Dejte nám vědět, jestli jdeme vidět a slyšet, ale věřím, že ano. A můžeme si tady pokecat o čemkoliv, co budete chtít. My samozřejmě můžeme zrekapitulovat, co se vlastně od posledního streamu, který byl před 10 dny nebo kdy, holčička byla dneska okoupaná. Proč kouká na tebe? Protože jsi Enteolomons. Tak. Takže jdu slyšet, jdu vidět, jdeme vidět, super. Pán Vesmíru, zdravím tě, radíme ahoj, Kevine, čau, Tomáši, Suchý Dekel, Romane, Král Moraví, Franz Metzner, ty vole, takový příjmení. Svatoplu, který zdraví z Olomouce, zdravíme do Olomouce. Ano, je to živě, Jachime, čau, Kompote, nazdar, Gamere, nazdar, Aleši, zdravíme nás úplně všechny. Teďka, jak už se někteří lidi ptají, hele, já se teda přiznám, že vždycky, když mám jako živý vysílání, nebo já nevím, jak se tomu říká, tak jako to je prostě živě, jo. To až vlastně Redspace jako zavedl něco, že to je živě a přitom je to jenom předtočený video, jo. Mě to taky z začátku jako trošku mátlo, ale ne, přátelé, tady pěkně jedeme živě. Čili to, co píšete, tak my vidíme a reagujeme na to asi s pětivteřinovým opožděním. Tak, pojď, koho chceš po dalším kleši. Hele, osmička kleš je jasná a devítka se aktuálně řeší, ale dokud se nepodepíše smlouva, tak prostě to je všelijaké. Ale mohlo by to být hodně velké. Jo, ale nepředbíhejme, teď nás čeká Tyson z Vyše, ten údajně dře maká, takže je potřeba se zaměřit na něj, připravit se, abych porazil jeho a až poté řešit clash devítku. Zdar Benda, co říkáš na pravděpodobný zápas na clashi 8 Grznár versus Dynamo Pass 84 Grznár, o tom mluvím v rozhovoru Red Card. Já jsem se o tom bavil přímo s Filipem. Kde? Jo, já jsem se o tom bavil s Filipem vlastně, když byl předešlej clash na clashi 7. A hele jo, jestli ten zápas klapne, tak to bude hodně pěkný. Jo, přece jenom Filip Grznár je zemář, který za těch x let jako fakt se dostal do fáze, že je fakt jako zkušenej na té zemi, umí na té zemi. A Dynamo naopak strašně šikovnej mladý klučina, takže jo, bylo by to hodně zajímavý. Redface, jestli mě zvali do Redface, ano, ale jako na gala večer nepůjdu. Mrknu se na pay-per-view a to, ale jestli myslíš jako na ten gala večer, tak ano, byl jsem tam pozvaný, ale samozřejmě asi se to prostě nehodí. Tohle je takový těžký, no, to je taková... No, nehodí, no. Tady to. Nevadí ti, že se nevidíš pořádně? Nevadí ti to? Nevadí mi to.
Tak já se můžu klidně lehce posunout, aby ses viděla. Jako samozřejmě za... byl by dobrý zápas Drzí čert proti Psycho Michalovi, ale osobně si myslím, že hodně jednostranná záležitost byla, by to byla. Michal jako Drzí čert je fakt jako výborný a ve výsledku, já už jsem to říkal, ve výsledku, kdyby měl stejnou váhu jak já, nebo já měl stejnou váhu jak on, tak si myslím, že jsme my dva 50 na 50. Tím, že já mám 20 kg víc, tak samozřejmě jako silově, když jdu silověji, tak ho jako ne přejedu, ale dám ho, ale Michal je velice dobrý. Jakože fakt Michal je strašně šikovný, takže já si myslím, že Drzí čert by Psycho Michala porazil. Třeba se pletu, proč tam ta ponožka? Protože jsem nechtěl uklidit. MTO, moc. Přátelé, byli jsme na v Olomouci na gala večeru MT Olomouc fighterský gala večer, kde měl mimo jiné zápas i můj trenér Peťa Bartoněk. Je z toho vlog, je z toho vlogísek, který je na mém Hero Hero a mimochodem zítra na mém Hero Hero vyjde už myslím pátý nebo kolikátý díl s mým vyzývatelem z TikToku, který je absolutně peckovej. A mám tam další dvě nebo tři přetočené videa a ještě jako předchystaný videa, co chci natočit. Hej, s ním ta série bude absolutně pecková, jenom doufám, že nepřestane, protože je to prdel. Taky se dal do politiky, což je... Myslím, že už přestal právě. Ne, on trošku dělá do politiky a tak. No zkrátka, co chci říct, jestli chcete nějaký bonusový content navíc, tak můj Hero Hero je toho plný a aktuálně je tam právě vlog, 40-minutový vlog z toho Olomouce, z toho gala večera, kde je celý záznam zápasů právě mého trenéra a zrovna zítra večer tam ještě přidám právě další video s výzvou, již s pátou výzvou toho zabijáka z TikToku, který mě chce neskutečně zmlátit a přijde si pro mě na tiskovku, nebo aspoň to říkal. Je kurva doufám. No. Tak furt lepší, aby tam přišel, než aby tam přišel nějaký debil, žralok, že třeba. To by bylo aspoň jako čerstvý vítr najednou, jo, ale no jako, uvidíme. No a jinak kromě toho, jo, jinak asi je slušnost to doříct, tak ten gala večer jsme si užili, bylo to fajn, dostali jsme od Peťu Bartoňka luxusní místa, takže jsme viděli úplně krásně naklec všechno a já jsem si z toho odnesl asi nejvíce jako samozřejmě ten zápas Peťi Bartoňka, mýho trenéra a moje přítelkyně, když byla mezi prelimsem a hlavní kartou, tam byla kulturní vložka a byli tam nějací olomoučtí rapéři. Jak oni se jmenovali? Nevím, vůbec to bylo strašné. Ježíš, ale tož. Oni se jmenovali nějak All In Music, nebo tak nějak. No, tak někomu se to může líbit, můj šalaka, by to nechvěl. A prostě byli to rapéři, dva rapéři, co přišli, tam byl ring, ne Octagon, co přišli do prostřed ringu a 25 minut tak chodili dokola a repovali. V jedné písničce jsem tam slyšel něco o nemocnici, že je tam tma, město Olomouc a pak v jednom bylo refrén MT Olomouc. Jo, tak to se líbilo nejvíc přítelkyní, já jsem si užil nejvíc samozřejmě zápasy, hlavně zápas mýho trenéra Peti Bartoňka, ten vyhrál ve druhém kole na TKO a já jsem doufal, ale téměř i věřil, že vyhraje, protože jsem mu lehoulince z malilinka té části jako pomáhal s přípravou, že když jsme dávali trénink, tak jako jsme jeli nějaký nácviky, kombinace, on byl strašně rychlej a tvrdej, prostě šlo to na něm vidět, že chce, že to v sobě má a měl velice dobrýho soupeře, ten jeho soupeř, já nevím, já pak přečtu, co píšete, přátelé. Ten jeho soupeř, já teď nevím, jestli měl 4-0 nebo 7-0, ale fakt jako dobrý a měl sami výhry a byl to postojář, výborný postojář, jo. Můj trenér, kdo by nevěděl, Peťa Bartoněk je zemař, takže jo, a v ringu, kde nemůžeš natlačit na pletivo, je to takový strašně náročný. A troufnu si říct, snad Peťu neurazím, nebo nenaseru z toho, co teďka řeknu, ale moje pocity z toho zápasu jsou takové, že jak Peťa, tak i ten jeho soupeř byli tak nějak stejně tvrdí, stejně silní, stejně rychlí, prakticky fakt oba dva byli na téměř stejné úrovni, ale Peťa byl úplně jinde v hlavě. On si uměl počkat, uměl dobře pracovat, když byli, no ne na pletivu, ale vlastně na těch, na lanech toho ringu, tak šlo vidět, že tam odpočívá. Na zemi, jakmile šli na zem, tak měl 100% jistotu, i když jednou byl i ten borec na něm, tak Peťa ho uměl zamknout, tak konec ho otočil.
Jak Peťa, tak i jeho soupeř si byli hodně vyrovnaní, ale hlavou a zkušenostma a prostě nějakým tím gameplánem byl Peťa o třídu jinde a proto i vyhrál. Nebyl ani jednou v ohrožení, nějak moc nenakoupil, byl v pohodě a krásně zaslouženě vyhrál. To k mému trenérovi a pokud by to někoho zajímalo, tak na Hero Hero je vlastně tento vlogisek, který má 40 minut. A tady pro mýho miláčka hlavně je tam i záznam MT Olomouc. Takže si pak můžete když tak zarepovat s kukama z Olomouce. Tak já přečtu, co píšete a vrhneme se na to. No jinak samozřejmě jsou Velikonoce a já si uvědomuji, že jsem tě vlastně ještě nevyšlehal, že? No jo. Včera večera, to se nepočítá. Ale ještě tě budu muset pořádně zmeskat. Já tady nemám co nějaký... Já tady nemám žádnou větev nebo tak, aspoň trubku od vysavače tady za skříňou tě vezmu. Nebo nevím. Ne, mimochodem, nevím jak teda Zelda, ale já jako prakticky krom Vánoc neslavím žádné svátky, no jako jde to mimo mě. Arianča koupila velikonočního zajíčka, tak ho zítra sežerem, ale jako tím to hasne, jo, já osobně nějak ne to, nějak... Jak Zelda. Tak Zeldička. Jak dám Zelda. Zeldička, mušlička. To je, kdo by nevěděl, tak ona jako je Zelinková, tak jak já říkám Zelda a já jsem tím pádem Link. Celý život mi všichni říkají Zelda. Takže já jsem Link. A zase musím zachraňovat ze šlamastiky, no. To tak bejvá. Tak, přátelé, já jdu přečíst, co píšete, ale chce to posunu. Tak. Kdy bude v Clashi Filip Roubíček? Hele, nevím, já doufám, že brzo, protože jeho zápasy mám rád a tam spíš jde o to, jako najít mu soupeře. No, protože to není jen tak. No. Tak, hele, komu budeš fandit na Clashi 8, jak budou proti sobě? Hanka Gelnarová a Miss Problém podle pravidel Underground. Oni nejdou podle pravidel Underground, pokud se nepletu, ale jdou MMA? Ne, myslím, Miločku, že jdou... Underground pravidla? Já si teď nejsem jistý, ale můžeš říct, komu fandíš. Ne, taky nevím. Komu fandím? Já nevím, ano. Jako já, obě holky jsou v pohodě. Jako Zankou jsem se nikdy nějak moc nebavila, ale je mi sympatická i jako... tím sleduju nějaký videa, takže sympatická holčina. A i vystupování. Jo, ale... vším prostě. A Miša Dostálová, s tou jsem se několikrát bavila a pohodě baba prostě. Stará a jak byla, já. Byla a byli u Soukupa. Odláčili, no. Že já vlastně oro. Byli u Soukupa. No jo, to jsme včera zjistili, přátelé, jsme včera zjistili úplně brutální jako informaci, že Droběná je stejně stará jak Anča. Droběně je 39 let. Aha. Já jsem myslel, že je tak, já nevím. Já tak no, já jsem myslel, že je tak 8,40, prostě to, když... A Drobině je 39, ty vole. Mazec. Přátelé, nás tady přes 50, hoďte like, odběr, staňte se členy, však to znáte, najdete na Hero Hero. Tak, netrénuje ten tvůj vyzývatel ve stejném fitku jako Žralok? Hele, vůbec nevím, nesledu, nekoukám ho, ani asi jako nebudu. Já doufám, že svého... Jo, počkej, ty myslíš toho z TikToku. Strachu. Hele, vůbec nevím. Já nevím, kde trénuje Žralok. Já ho mám všude bloklýho, takže já ho nikde nevidím. Takže nevím, kde trénuje Žralok. Takže nevím, odkud je Straka. Nebo to, odkud on je. Víš, odkud je? Tak jako, jestli je z Plzně, tak je to teoreticky možné. Ale zase Plzeň je velká a tam je jako spoustu fitek, takže teoreticky... Zmarzuje. No, jako no. Tak, ahoj Karlosi, jak to vidíš s tím Mavarem, ale radši bych viděl zápas Žralok versus Mavar, ale zase chápu, že nemůžou furt Žraloka jenom mlátit a potřebuje soupeře svý úrovně. Hele, jak to vypadá s Mavarem a teda, dívej se, Clash 8 jasnej, Clash 9 mi Tiberius volal dva dny zpátky, řekl mi přímo prostě nějaký jméno na Clash 9, teď je to v řešení, teď je to v jednání, dokud se nepodepíše smlouva, tak prostě Bůh ví, ale stejně kdyby se podepsala, tak to samozřejmě nemůžu říct. Ale řeknu to následovně, takže poslouchejte, dobře. Je to, dívej, je tam několik jmén, které asi vám jsou všem jasný, že dřív nebo později budou, jo. Je to ten Žralok, jasný, je to ten Mavar, jasný. Bude to Kuba Angel, až se on bude cítit takhle, že to chce. On tam má nějakou vizi, kterou asi nebudu říkat, ale Kuba Angel to taky bude. A jsou tam ještě dvě, prakticky tři jména, který možná někdo by trošku mohl vědět, někdo ne, tak je, asi nebudu úplně říkat. Suma sumárum je tam 6 zápasů, který já reálně vidím, že budou v průběhu třeba 2 let, jo, nebo
chci zápasy 2 plus 1, to Mikleš jako s tím jsme si plácli, takže pokud se něco nestane, tak vždycky dva gala večery budu, jeden volno, dva gala večery budu, jeden volno, blablabla. Samozřejmě může se to nějak obměnit, jo, když bude třeba velká aréna, že jo, tak tam nesmím chybět, chápeš, ale co jsem chtěl říct, že z těch 6 men a mých zápasů, které jsou velice reálné, tak myslím, že tady téměř všetci, co tady jste, tak asi 3, možná 4 jména dokážete uhodnout. Jsou tam ještě nějaký, který asi ne. A hlavně poté je strašně důležité si uvědomit, pokud náhodou by něco přišlo, nějaký vyzývatel, něco, co by prostě vybouchlo, tak to může hnedka přeskočit všechny ty zápasy, rozumíš? Takže příklad, za 14 dní někdo přijde nějaký vyzývatel, hej, Benda, tě rozsekám, natočí video, to video bude virální, tak Clash 9 nebo 11 nebo kdekoliv třeba půjdu s tímto člověkem. Jo? To se prostě může stát a takhle je potřeba to brát. Jo? Čili ty jména, mnozí víte některý, nějaký nové jména, nová jména určitě přijdou a je jenom otázka na Clashi, pouze na Clashi, jak oni to rozvrhnou nebo ne. Dva dny zpátky mi volal Tiberius a řekl devítka zřejmě takto, já jsem řekl OK, začnu to tomu přizpůsobovat, ale dokud se nepodepíše smlouva, tak prostě to je všelijak. Že jo, mámo? Jediný samozřejmě, co dál, tak jsme se dozvěděli i další informace, i to, kdy Clash 9 bude, což vám samozřejmě nemůžeme říct. Jediný, což je to nasralo Janču, protože se to možná bude prát naši dovolenou, už po druhé. Což je mazakr. Minulý rok jsme měli jet do Egypta a muselo se to zrušit kvůli prostě Clashi. A tento rok to Jana schválně, jako Janču Pikču koupila schválně jinak. A zase. Prostě, a hej, ale je pravda, že já jsem mi říkal, hej Janí, Tomáš Lesy mi říkal, že to možná bude, já nemůžu být konkrétně, ale prostě já jsem mi říkal, Tomáš Lesy mi říkal, že to bude tak, a Janča, ale ne, to je přece blbost, protože léto a tohle, já říkám, Janí, ale tak mi to říká, no. Nevadí, takže když to zrušíme a pojedeme na podzim nějakou exotiku a tady miláček doplatí třeba 30 tisíc, asi to pořádně, že? Takže kluci z Klaše budou muset cvaknout o 30 tisíc víc. Tak jako ne, hele, musíme to zrušená dovolená. Ne, hele, pro mě upřímně dovolená, my jsme to spolu včera řešili, byla trošku nasraná, no, hodně. Když já za to nemůžu, ale my jsme, takhle, pro mě dovolená není úplná priorita, pro ní jo, ona prostě jako chce, což chápu, naprosto v pořádku. No tak, protože mám práci, ale pro mě ta dovolená není taková priorita, ale jako já chci taky na dovolenou. Jo, na druhou stranu nemůžu jako opozadit Clash nebo něco, protože to je prostě to, co mě živí. Dva zápasy za rok v Clashi mi stačijou, abych s pár nějakýma dalšíma věcma nemusel chodit do práce, takže chápeš. A navíc jako i sám chci, jo, i kdy tam nebylo tolik peněz, tak sám chci prostě, baví mě to, miluju to zápasení, ale jako i já sám chci na dovolenou, jo, jenom prostě ty priority musí být jasně dány. A jako samozřejmě, že až budu mít starý, nebo na starý kolena, až půjdu do důchodu, tak pak bych jako rád prostě si oblítal svět a tak dál. Ale samozřejmě i do té doby se chci podívat tam, chci se podívat moři. Ona chce spíš moře, abych radši hory, ale jako dám přednost jí, protože říkám, pro mě to není tak smrtelně důležitý. Ale teďka no, to máme takový, že to ještě musíme řešit, pořešit, uvidíme, jak to vyjde nebo nevyjde. A když nepoletíme v létě do Egypta, tak jestli pak teda na podzim, jak říká, já to necháme nějakou exotiku. Jo, nějakou Dominikánu nebo něco takového. To je úplně mimo, já to stejně nerozumím, takže. No, jsem se dívala včera, ty ceny jsou teda bohužel trošku jinde, ale Ona přemýšlí OnlyFans, takže založí OnlyFans a tím to doplatí. Jednoduchý, že jo, přátelé. Tak, dejte like, ten je povinnej, like a odběr je povinnej a já jdu číst dál. Jak bys tipoval budoucí zápas na Clashi 8 Marek Podnikatel versus Měsíček Snakes? Já si myslím, že to vyhraje Snakes, jako. Včera jsem viděla nějaký video, že ho tipne, jo. To jsem neviděl. No. No, já se bojím, ne, aby nevyhrál Podnikatel, no. Podnikatel se. Co? Ho bojí trochu, jsem pochopila z toho jeho videa. Že se začal vymlouvat. Jo, no to takový, je, ale jako nevím. Jako já určitě budu fandit Snakesovi, protože Marek Podnikatel je hrozná hnída, debil, nevychovaný pičus. Pardon, řekl jsem zprostý slovo. Tak znova, je to nevychovaný kokot. Takže rozhodně budu fandit Snakesovi. Ale bojím se, že to nebude mít jako lehký, no. Pardon. Tak. Baba Yaga je na seznamu. Hele, není, ale jak už jsem řekl několikrát, kdyby mě to Clash nabídl, já vím v hlavě úplně jednoduchou, jasnou částku,
a tu vykleš dá, tak jako já do toho půjdu, víš co. Já zápas s babou jako nemám absolutně co ztratit, takže jako já bych se tomu zápasu nebránil. Ale jako budu upřímnej, není to zápas, do kterého bych se hrnul, protože šance, abych Mikuláška porazil, je třeba 15, možná 20%. Jo, to zcela upřímně prostě. Takže porazit, jako asi bych tam viděl nějaké cesty, ale ty cesty by byly hodně úzké, hodně tenké a jako jasný, z největší pravděpodobností by porazil on mě. Na druhou stranu šel bych do toho zápasu, ne tak, jak šel Žralok, jakože přežít, ale prostě pokusil bych se ho porazit. Tím pádem seš víc otevřený, protože musíš útočit, nebo třeba vracet, nebo prostě mít nějakou tu strategii. A jakmile útočíš i ty, tak seš samozřejmě víc na ráně. No. Žralok, všechna čest jeho výkonu, protože vydržel. Tichučko, to jako nemůže nikdo nic říct, ani já ne. Po sportovní stránce jako na Žraloka, že ho nemám důvod ho jako nějak shazovat. Ale prostě on tam šel, možná tam šel jinak, ale po první ráně šlo vidět, že chce jenom přežít. A já nechci chodit do zápasu, jakože tak vydržím těch 10 minut, to ne, já chci jít do zápasu na soupeře tak, abych měl nějakou cestičku k tomu, abych ho porazil. A když porazí on mě, trefí mě, vypne mě, nebo na zemi mě umlátí, jasný, to k tomu patří, to je ten sport, ale nelíbí se mi zápas, nebo ne, nelíbí se mi, nechtěl bych mít zápas, kde prostě, jo, musím přežít. Když jsem měl zápas s Roubíčkem, přátelé, já jsem měl jenom 21 tréninku, já jsem to měl velice krátký čas, Roubíček, profik a tak dál, ale podívejte se na ten zápas. Já jsem tam fasoval jak kráva, dostával jsem, ale na Roubíčka jsem útočil, podařilo se mi jet nějakou svou taktiku a málem jsem vyhrál. Vyhrál Roubíček na body, jasný, všechna čest, a to bez debat, a byl lepší než já, bez debat, ale já jsem tam měl tu cestu a mohl jsem ho porazit a ten zápas byl poměrně vyrovnaný. Ale nelíbilo by se mi, kdyby, jo, vydržel s Roubičkem to, nebo s Mikuláškem, nebo s Mavarem, nebo s kýmkoliv, jo, ale za celý zápas bych tam dal, vole, 3 údery, 4 údery, tak jak dal Žralok prostě, jo, to... Ale jako to už je můj myšlenkový pochod nebo něco, takže to každý má jinak, je třeba to respektovat. Já to posunu dolů a pište, pokud něco, tak znova, už jsme hodně v pozadí. Tak. Moc se mi líbilo, jak si rozbil trošku Diegovi Kotlárovi. To se líbilo i mně, ten si to zasloužil, to byl jediný zápas, kdy jsem fakt chtěl jako svýmu soupeři jako ublížit. No. Jo, všechny ostatní soupeře jsem chtěl pouze porazit, Diegovi jsem chtěl co nejvíc ublížit. No. Co Bertík, dnes zase brečí, no začíná mrčet, ale včera teda hodně pozlobil, za své vystartoval po Snupíčkovi, teda nevím, co Bertíkovi jebe. A jak občas, jako nic, samozřejmě nic se nestalo, ale včera dostal po dlouhé době Bertík mlatu, no. Takže kdyby tě zítra vyzval Leoš Mareš do klece, tak by se upřednostnil zápas s ním? Samozřejmě. Čau Karlo, si půjdeš proti Žralokovi a až to hodí Clash na stůl, tak ano. Clash 8 bude s tímto mém Atomem, ano. Pozdravuji Janku, ahoj. Ne! Jo, on je to. Kdo seš? On je co? Myslím, že je nemocnej teďka. Jsi nemocnej? Tak jsem zdrav. Je reálná odveta proti Jardovi Kotlárovi. Gamere, bohužel z mé strany, ne jenom, že je reálná, ale velice pravděpodobná a možná už brzo. Jo, takže to tak je. Na druhou stranu naprosto to chápu, lidi to chcou a... Mně je to jedno, já se tomu jako nebráním, navíc si řeknu vejvar za ten zápas, takže mně ten zápas přijde jako zbytečnej, zcela upřímně, ale nebráním se mu, jo, zase jako pozor. Takže jo, tak hele, kdo by nevěděl, tak Jarda Kotlár teď prej brutálně v Krymu trénuje, jo, všechny tam mlátí, bachaře, tohle, takže jako prej z Krymu přijde jako úplně jiný člověk, tak ho zase budu muset vrátit do reality, no, uvidíme. Třeba ne, třeba mě zvládí samozřejmě, jako i to tady je. Tak, na to se těším, až zase bude mít Jarda plnou hubu keců. Hej kámo, nejvíc. Hej, já se hlavně těším, až vyjde z vězení a bude vykládat, co se dělo ve vězení, buď podle filmu Vykoupení ze sněžného Shawshank, nebo Kriminál se Stallonem, nebo Blok 99, kdo neviděl, mimochodem výborný film, nebo jaký jsou ještě filmy z vězení. Pohrať. Něco takového, ne, já to úplně vidím prostě, jak to Jarda bude, ať nespadne, no. Tak.
Jak by dopadl zápas Roubíček a Bartoněk? Víš, že Mavar byl zase ožralý a co říkal na to, že Mikulášek někdo ukradl Fenu? Ještě to je moc otázek. Roubíček versus Bartoněk si myslím, že Peťa Bartoněk by Roubíčka porazil na zemi, že Mavar byl zase ožralý, teď pičo mi mě to video, kdo si poslal, vlastně kdo si, no to video mě přišlo a jako já se k tomu radši nechci vyjadřovat prostě. Hele, kdo chce kam, ať se z lesa ozývá, nebo tak nějak. Ve výsledku ten člověk, já to řeknu jenom takhle, ten člověk jako sám sobě je ta nejhorší reklama. No, absolutně. Absolutně. Vytečný, jako. Škoda jeho. A na jak dlouho ještě bude ve vězení? No, kdy bude chtít, vzhledem k tomu, že tam všechny mlátí, tak prostě až bude chtít ven, tak půjde, ne? Půjdeš s Jardou Kotlárem do té klece strachu? Ne. A nebo ano, a nebo z toho vězení uteče jak v Uncharted 4, přesně tak, no, přesně tak. Diego Kotlár versus Bertik Griga, vůbec nevím, kámo, a ani by mě to nezajímalo. Tak. Kdy má přijít, hele, vůbec nevím. Andul, Anal, Dulk, nebo co, zdravím tě. Bewolf Mene, díky moc za donate, díky moc za 50 korun. Zápas s Kotlárem je dream job, za 5 vteřin zmlátíš pekouna a máš peníze, co někdo vydělává celý rok. Bewolf Mene, ještě jednou díky moc za donate a abych ti na to jako odpověděl, nebo nějak zareagoval. Ale jako... Takhle, pozor, Jardu Kotlára není radno podceňovat, protože on ten granát má, jo, na druhou stranu každý, kdo má přes 100 kilo, má granát, ale, hele, pro mě je to zbytečný zápas z toho úhlu pohledu, že Jarda se nikam neposunul, spíš mě přišlo, že se mnou měl nejlepší formu a pak už se jenom zhoršoval a zhoršoval, aspoň je to tak přijde, jo, s Huhum to vůbec nepočítejme, a s Datlem úplně mimo, jo. Měl chycený Měl chycený krk a ani to nebyl schopný uškrtit. Pak Datel ho uškrtil během chvíličky, ještě ne dobře chycenýho. Celý je to prostě... On se nikam neposunul, jo. Takže on, jestli bude stejnej, já si troufnu říct, že od zápasu s Jardou Kotlárem se posunul, doufám, že dost. Takže prostě bych ho měl přejet úplně jednoznačně, kdyby se náhodou nějak haluzově nebo něco netrefil. Ale říkám, nebráním se tomu, jako je to prostě se tomu nebráním. Tak, viděl jsi ten rozhovor s Drobinou, jak říkala, že jí umřelo dítě, celkem jsem na ňu změnil názor. Roy, Betty, viděl jsem to, koukal jsem, měl jsem to puštěný jako podcast, když jsem pařil na PlayStationu. Hele, já to řeknu takhle. Samozřejmě smutný, co se jí v minulosti stalo a nikomu to samozřejmě absolutně nepřeju. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že buď teda lhala teď, anebo lhala předtím, jo? Protože pokud si uvědomíte, co všechno říkala, už jako jenom z těch Red Face videí a z těch tiskovek a podobně, tak vám tam začne trošičku jako něco nehrát, jo? Já nevím, co z toho je pravda a není, a je mi to úplně jedno, ale možná si pamatujete, že říkala, že jako makala velice dlouho v hospodě a že tam jako byla šéfka a že tam všechny mlátila a že když přijela zásobárna nebo to s chlastem, takže vzala korbel do každé ruky a chodila a tak dál. Takže to mám pochopit, že tohle teda dělala jako do těch 19 let, protože v tom videu ze včera ona říkala, že od 19 let, kdy se stala ta tragédie, tak byla chudinka zavřená doma, bála se jít ven a tak dál. Ale týden zpátky vykládala, jak tam všechny mlátila, jak dělala v hospodě, jo, zařizovala si tam prostě respekt a tyhle kraviny. Řeknu to trošku jinak, všetci možná tady, co mě sledujete, tak znáte Jardu Kotlára a víte, že 80 je možná málo, spíš možná 90% věcí, co řekne, tak jsou lež nebo 100x překroucená prostě pravda a myslím si, že u Drobiny je to stejně tak, jo, takže já jsem na ní, já, jako názorům, já mám úplně v prdeli, jo, ale tu chudinku, co tam z ní dělají, je to trapný, už jen proto, jak... bojují proti šikaně, proti nadváze, alkoholu, ale všechno, co začali doposavat, byla ukázka šikany, byla reklama nadváhy, jo, tak... Dobrý, jdeme dál. Tak, proti Datlovi buď netrénoval, nebo to nedal psychicky ten zápas.
Gamere prej vůbec netrénoval, no. Hele, když se připravoval na mě, když se připravoval na mě, tak jako aspoň trénoval. On chodil 3x, 4x týdně tam, já nevím, jak se to jmenuje, ale prostě vím, že trénoval. Jo, s Huhem vůbec nevím. A s Datlem prej byl snad za celou dobu jestli 3x prostě v tělocvičně, jo. A hele, to udělá strašně moc prostě, jo. Ono přece jenom i to vypinkávání, i ty lapy debilní nebo pytel, když chodíš aspoň nějak pravidelně, tak si prostě zrychlíš tu rychlost nějaký a tak dále prostě, no. Šel bys někdy do zápasu v sumu? Ne. Takže pay-per-view na Red Face asi kupovat nebudeš, viď? Ne, hele, já se chci podívat. Já říkám, byl jsem pozvaný na gala večer, to tam nepůjdu, ale jako pay-per-view si jako klidně zaplatím, mrknu se na to a reakci na to natočím, jako na ty zápasy. Jsem tam výsledku zvědavý na jeden zápas na toho Francouze. Budí! Takže podívat se jako podívám, ale... Bobíšek! Ale... A udělám na to reakci, ale jako to je všechno. No, takže tak. Keci, Redface, obojí proti šikáně a obizitě jsou blbci. To si Bear vymyslel, když mu 100 lidí přišlo podpálit barák. Jo. Bear a 100 světských. Já jsem na to natočil video a reakci, takže tam se na to můžete podívat. Mimochodem, taky mám přetočený video, které vyjde na Hero Hero a to je vlastně ta nešťastná věc, co se stala Filipovi Grznárovi, jak vlastně na přechodu pro chodce autem se razil tu paní. Tak jsem si potom pozjišťoval pár věcí, natočil na to reakci, takže i to vyjde na mém Hero Hero, koho by to zajímalo. Tak, ahoj Carlos, jenom jsem chtěl říct, že Redface vydal to stejný, co bylo s Drobinou, tak i s Kunštárem. A chtěl jsem se jenom zeptat, uděláš na tu Drobinu a Kunštára reakci? Neudělám, protože to už jde absolutně mimo bojový sporty. Já jsem říkal, že natočím jako tu sérii kolem Redface a samotný gala večer, což platí ten gala večer, chci natočit jako reakci na to. Ale tohle už mi přijde úplně jako mimo, to už nemá s tím samotným gala večerem a souboji dvou lidí jako nic společného, takže ne, jako nechci, no. Ten Francouz, ano, ten Francouz a Frisco, na to se těším, no. Na to se těším a asi je to jako jediný zápas, co mě zajímá. Ahojky, zdravím z Karlových Varů, fandím ti, jste fajn, pěkný Velikonoce přeji. Díky moc, Peťo, i tobě. Jaký máš názor na Hvězdnou bránu? Janí, jaký máš názor na Hvězdnou bránu? Ano, víš, že jsem to viděla, ten seriál, jednu dobu jsem to sledovala. Jako jeden díl nebo? Já jsem bez toho viděla jsem jich pár. Já jsem viděl všechny, já jsem to zbožňoval, no, jako děcko jsem to hltal a Stargate jsem miloval, no. Jako tu původní, to SG-1, pak ten Atlantis a to už jako nebylo to. A já jsem v té době sledoval taky Star Trek, zbožňuju novou generaci, jo a to, takže jo, ježišmarja. Teďka jsem zkoukl vlastně, já jsem to chtěl natočit recenzi, ale ještě jsem se k tomu nedostal, nevím, jestli dostanu to Problém tří těles. A mrzí mě, že to nemá takový čísla, protože to zatím vypadá, že druhá série se točit nebude, protože to skončilo prostě otevřeně, ten seriál, no a tak dále. Tak, ahoj Carlosi, hele, chtěl jsem se zeptat, jestli u reakcí měl puštěný vždy ten Redface stream, myslím, že by to bavilo více lidí. Já ti rozumím, ale já to nemám pořád, nebo jako samozřejmě měl bych to jak udělat, ale je to na mě moc práce, víš, já jsem jako línej parchant, takže já se třeba na to video jako podívám a pak tomu prostě jenom něco řeknu a taky upřímně, protože tím šetřím čas, jo. Přece jenom, když se na něco podívám, vytáhnu z toho, co mě zajímá, řeknu to, tak to trvá třeba kolem 10 minut, jo. Kdybych si s váma pouštěl to dané video, takže třeba ten Redface trvá půl hodiny, takže abych na to půl hodiny koukal, teď bych to zastavoval, takže to video by mělo třeba hodinu a půl a to už se mi nechce jako tak dlouho u toho trávit, víš, navíc se musím věnovat tady ženě, víš, ona je náročná, ona vyžaduje neustálou pozornost. Kdyby byla každá náročná jak já, tak máte úžasný život. Ona vyžaduje neustálou pozornost a tohle, víš, takže ne, no. To se mi moc nelíbilo, ten problém tří těles, špatný konec. Hele, tak ono to má jako konec podle knížky, nebo podle nějaké části té knížky. A jako to, jak to má pokračovat, prostě jako tam se má stát ještě spousta... Proč já jsem to neviděla, jsem šla spát? Spousta věcí, tak to je 8 dílů, no, ty jsi viděla akorát ten první, ne, nebo něco. Godzilla, X-Kong, ne, já hele, já teďka strašně bych chtěl vidět, ale oni to... blbci v Česku distributoři nedávají
A to je, ježiš, já ten horor, co teďka je v kinech, ale ne v českých. A to se jmenuje nějak, ježiš, no to myslím ještě nemá, ježiš, jako ježiš se to nemenuje. Ale je to ta noční talk show, je to jako natočený, je to prostě natočený jako jeden díl talk show z 80. let, kde si tam jako ten moderátor pozve nějaký jako lidi, co mají zkušenost s ďáblem, s vymýťáním ďábla a tak dál. A protože je to naprostá pecka. A piče, na to bych si zašel do kina, oni to zrovna nedávají. No, já nevím, jak se to přesně jmenuje, něco Night to the Devil, nebo tak nějak, prostě jako Noc s ďáblem. To, no, takže tak. And the Olomouc. Neustálou pozornost a Carlos ve 3 ráno na PlayStationu. No tak to až usne právě, to je jediná chvilička, kdy já můžu zapnout PlayStation. To když usne, tak rychle to. Já jsem nekecal. Ne, samozřejmě, že kecám. Janča je na mě hodná, no. Čus, dobrý večer, otázka na přítelkyni. Vadí jí, jak si víceméně populární, nevadí ten zájem a tak dál? No, záleží. Záleží zájem. Ne, já nežádný. Záleží, jaký zájem? Ne, já nežádný. Možná ze začátku, než jsme se poznali, já vím, že žádlit absolutně vůbec nemusím. Vůbec. Takže na... On mi totiž ustřihla koule hned z začátku vztahu. Ne, prostě vím, že nemusím žádlit. Vím, že mám v tomhletom jako... Mám štěstí na dnešní dobu, co mám doma. Nemůžu si stěžovat. My si jako může mají telefony vyměnit všechno. A kolikrát mu hlídám telefony o mě. Takže to z mailu jsem u něj pracovala, takže naše důvěra je až takhle. A... Zpracovala. Manažerka. Manažerka. E-mail. No, jsem řešila to povinný ručení. Já vím, vím. No, to taky, jako já řeším skoro všechno. A akorát, jako řeknu to na rovinu, že jediný co, ale už je to lepší a lepší, když čtu pořád ty samé sračky dokolo od některých lidí, které už byly stokrát vyvráceny, stokrát jako řečeno, tak si vždycky říkám, ach bože. Tisíckrát to můžeš zopakovat a prostě stejně ty lidi budou psat ty samé nesmysly, no, ale jako to nemá smysl, takže ne, nevadí mi, že je populární vůbec. To k tomu patří. Mm-hmm. Mně to taky nevadí, že jsem populární, kdyby to někoho zajímalo. Tak, Dando, zdravím tě, Davide, ahoj. Hele, ty to asi vidět nebudeš, ale chtěl jsem se zeptat ty lidi v chatu, jestli už je potvrzené, že na Clash 8 bude Kaluba nebo Soukup versus Kudlanka. Soukup s Kudlankou. V sumu. Ne, hele, všechny tady tyhle informace, takhle já vím vlastně už téměř všechny zápasy Clash 8, ale prostě nemůžu to samozřejmě říct, takže musíš si počkat, až s tím přijde Clash. Jo, jednoduše. Tak, jakou, Honzo, zdravím tě, jakou budu mít nástupovku na Clash 8? Hele, té hudby tam mám jako mraky ještě, která by mohla být. Jako minimálně 10 písniček, který vím, že bych chtěla, aby zazněly. Takže prostě jako nějaký vyberu. Mám tam jako nějaký rockový, mám tam nějaký jako populární popový, mám tam nějaký z 60. let, jo, dokonce tohle. Takže prostě vyberu něco, no, tak jako aby se to lidem líbilo. A takhle, každý samozřejmě, že má nějakou svou nástupovku nebo tohle, ale já jako ne, že nejsem zastánce, ale jako nepotřebuju takový to, že tvrdá hudba, tohle ne, já tam klidně pustím nějakou jako v pohodě prostě i ze srandy nebo něco, nějakou píčovinku a tě srandá, jo, nepotřebuju se jak kdyby nabudit před tím samotným zápasem nějakým to, ne, klidně tam pustím. Čákovou, no, nebo včelí medvídky, radši ne. Třeba byla, komu by se nelíbila, jo, tak to je písnička ze včelí medvídku. Já se to tak nevím. No, jako nevím. Ty vole, dělej se na ňu. Ale prostě klidně pustím, jo, klidně bych si nechal dát nástupovku, já nevím, třeba Čákovou, zavři oči, více červená, v pohodě. Ty jsi říkal, no, prostě. Vlastně to nezůstane ten, třeba. Jo, jich tam jako mraky. Já to zase posunu dolů, jo? Hele, co říkáš na to, že Brunslík jde do Clashe, to jde úplně mimo mě. To je tam ten, jak jsme se bavili. Brunslík, no. Ten jako mluví, víš, tak zvláštní. Tak. Já budu teďka na Clashi 8 i 9. To jsi měl minule od Strážci Galaxie, ta byla dobrá. Jo, právě, ano, od Redbornu, nebo jak oni se jmenujou, Redborn. A
Jako říká, hele, mám teďka v hlavě jako 3 písničky a prostě postupně a postupně to prostě tam vždycky nějak vyplesknu, no. Tak, máš ještě fitko v Mohelnici? Už chvilku ne, asi 5 let, no. Nebo jak je to dlouho? Už dlouho ne, no. Vlastně před covidem. Než začal covid, tak 2 měsíce nebo kolik předtím jsem to pustil. Jsem měl štěstí jak svině, tyjo, jak bych byl dneska, nevím, zadlužený nebo nevím, no. Jaký datum bude Clash 8? 22.6. To už přece bylo. Ahoj, hrál... Karlo, si hrál si někdy Resident Evil na PlayStationu? Kámo, dohrál jsem všechny díly, všechny číslované díly, kromě šestky jsem dohrál všechny číslované díly. A jo, zrovna teďka dohrávám remake 4. Myslíš, že Atom může být těžší soupeř než Dan Maďar? No, doufám, že ano, no. I když takhle, ten Dan Maďar, já jsem ho musel ukončit co nejdřív, takže jsem tam šel trošku jinou jako taktiku, než bych rád, ale teďka vzhledem k tomu, že mám jenom jednoho soupeře, ne 3, tak jako když uvidím, že ten Atom je fakt dobrý, tak si prostě počkám, vypinkám si ho. Když uvidím, že ztrácí už od začátku, tak na něho naletím, no, ale hele, v MMA prostě platí jedna fakt zásadní věc, obzvlášť u nás u chlapů, co máme 100 kilo a víc, že fakt jako stačí jedna rána. To si musíš pohlídat. A je fakt strašná škoda, když víš, že seš ve všech ohledech lepší, máš lepší fyzu, cokoliv, ale zbytečně to ženeš, dáš úder, necháš ruku dole, bum, a je po zápase, vole, zdar prostě, jo, takže tak. A můžu tě někdy potkat v Uničově? Jani, můžeme mě někdy potkat v Uničově? Už pojedem na výlet. Když pojedem na výlet, tak asi jo, jako. Kam my se teďka chystáme? Jako my jsme chtěli... Tak teďka pojedeme na tu Helču, na ty závody. Jo, v sobotu budeme ve Velké Bytši, vidíš. Na Velká Byč. Bývalé trenérky. Jo. A vlastně to je Helčina, díky které jsme se poznali. Jo, mě unabrnkla, no. Mi Helča napsala ve fitku. Taká, fitku jedna z tebe úplně načatá. Kecáš, ty zprostáku. Já jsme neříkej takový věci. No ale psala, že jsi ze mě úplně hotová, no, ne? Protože je úplná... No tak co? No tak to ale napsala. No ale že jsi ze mnou chodit nemusel. Já jsem tě nenutila. Kecá. Ani jsem tě nenutila, abys druhý den za mnou jezdil. To jste měli vidět. Jsem tam ve fitku cvičil a Janča tam za rohem. To určitě. Ještě sám říkal, že na to, že se mi líbil, co jsem dělala, že ho ani nevidím, tyjo. Jo, byla taková drsná, no. Byla taková, jak se tomu říká, jako působila jakože nedostižně, jakože ty seš, vole, v kleši. Až budeš, vole, v KSV nebo někde, nebo chudíš si pak přijít. Já jsem ani nevěděla, co to kleši. No, prostě. Ach, jo. Přátelé, hoďte like, hoďte odběr, budeš koukat na fight mezi Tysonem a Paulem, jasně, že ano, navíc je to na... Ale, ty ale ať nespadne. Ale já nevím, co chce, víš. Ukaž si, jak jsi krásně okoupaná dneska. Antonine, zdravíme tě. A já mám v sobotu taky závody. No, my tam máme to, my tam máme, říkám, kamarádku, a to je co vlastně, mistrovství nebo pohárovka? Jo, je to mistrovství. Mistrovství, takže Moravy logicky asi, že? Nebo už republika, Morava nejdřív. Já si myslím, že tam Morava. No. Má Janča ráda Filipa Grznára? Jo, hej, on je úplně v pohodě. Právě, že jako já jsem si říkala, jaký bude a to, ale jako já chápu, že není každého šále kávy, ale já se u jeho videí strašně chlám. Prostě fakt mě ten člověk prostě baví, protože to musíš brát s nadsázkou, to nemůžeš jako brát úplně vážně, jo. Takže já se u jeho videí jako nachlámu prostě a jinak, ale co jsem poznala osobně, tak za mě úplně strašně fajn. Jako a přítelkyně má taky úplně boží. Jo, my jsme vlastně seděli vedle sebe na Clashi 7. Vlastně. A vlastně na tom posledním zápase na podzim jsme s nima měli šatnu, takže tam byli taky. Jo, vidíš. Takže no. Úplně oba dva suproví, fakt jako v reálu prostě perfektní lidi. Jo. Co říkáš na ty kérky vrahu, co má veselej? Kže, vymletej, no, co k tomu víc říct, no. Mě začala sezóna, já mám ale jiný závody do vrchu. Jo, takhle, jasný, jezdíš do vrchu. Chtěl bys si někdy do zápasu 2v2 s vyrovnanými soupeři?
Hele, asi ne, asi jako ne, prostě tam už je strašně moc proměnejch a může to, hej, já se třeba na to rád podívám, může to být zajímavý a tohle, ale 2v2 mě jako neláká. Co říká Janča na Bejra? Jančo, co říkáš na Bejra? Takže tak. No, víš co, zase pak budu tam číst v komentáři, že mám úděsné názory, což jako já se nepotřebuju nikomu zavděčovat, ale myslím si, že to bylo přehnaný, jako prostě někdo říká, že to bylo domluvený, já to nesleduju, já nevím, kde ta pravda je. Samozřejmě ten druhý člověk, ten Venciček nebo co, tak prý mlátil ženský. Ani z jedné strany to není vůbec v pořádku, pro mě je tohle úplně jako totálně mimo. A nevím, prostě tohle se asi jako nemělo stát, tohle už byl extrém. Nedokážu si představit, že by v Kleši prostě třeba si takhle někomu natáhl nebo dal prostě koleno. Kudlance. To ne, podle mě se to nehodilo a samozřejmě není ani v pořádku, že ten druhý mlátil ženský. Takže za mě oba dva prostě velký špatný. Ale jestli to bylo domluvený, nebylo domluvený, nevím, nesleduju to. Bylo to jako, tak jako tak, si myslím, že to se nemělo zavřít stát. Zavří oči krýstě. Na Kleši se snad nedočkám něčeho takového šikanovat. No tak na Kleši jsem málem přišel o oko, no, že jo? No ale tak jako, že určitě, jako víš, jak to myslím. Jo. Tak, co říkáš na Atoma? Hele nic, já jsem ho viděl jednou akorát na tom zápase a to. Segra tě znala z Fitka a Sportissima? Jo, tak jestli někdo tady od Mohelnice, tak je to dost pravděpodobné. Spíš se těším, až tě zase potkám osobně. Asi se stavím za vama do Fitka s Michalem. Tak se můžeš nějak domluvit někdy a přijet, jasný. Zdarec, jaký vztah máte k otužování? No, já velice zápornej. Já to nemám rád, jako jasný, ono, že ty svaly, rychlejší degradace a tak dál. Ale podívej na Maxičko, on už je. Ale já moc otužování nemusím. A ty? Já jsem se otužovala, nevím, kolik je to, 3 roky zpátky, za covidu. A fakt jako celkem dlouho. Teďka akorát vezme ledy a akorát mi z toho potom stuhla jako krční páteř a měla jsem s tím celkem velké problémy, takže bylo rychle po otužování. No. Ale vydržela jsem fakt už jako v úplně ledové vodě ležet 7 minut. To byl potom můj rekord, no. Ale jako jo, něco do sebe to mělo. To se probudila ve špitále na Jivce, ale 7 minut. Ne, jako byl to masakr, ale bylo to jako dobrý, ale už ne. Od té doby jsem z toho fakt jsem měla problémy s těma zádama, tak ne. Já jsem tady to nikdy nedělal, ve výsledku mám občas problém, když začne léto a napustí se bazén, tak je studený, tak už já jsem takovej ten. Takže já jako moc nemusím, jo. Ale je fakt, že třeba když jsem po tréninku třeba ještě v kulturistice měl třeba fakt jako bolavý celé tělo, tak jsem si dal jako studenou sprchu, ale prostě nemám to rád. Takže tak. Bendič, myslíš, že má Red Face šanci konkurovat Clashy? Myslím si, že ne. Jaký máš názor na podcasty Lea Brichty? Jo, hele, koukám, nebo... Jo, polovinu jsem viděl a super, já mám jako Lea Brichta a jeho styl humoru rád, takže i toho Jenise, takže jako kladný. Si myslím, že toho Atoma dáš, nemá fízu. Doufám v to, že ho dám. Nedávno jsem se zrovna díval na jídelníčky a tréninky, co od tebe mám a začnu to asi zase dodržovat, chybí mi ten režim, každopádně máš moji podporu do budoucna. Díky moc, vážím si toho. Hezkou sváteční neděli přeji, i tobě přejeme, 83. kupře. Kdo by podle tebe vyhrál, filmový Thor nebo filmový Superman a zdůvodnit? Tak, Janí, jo? Já vůbec nevím, kdo to je. Hele, tak jako, jsou to dva odlišní vesmíry, že jo, Marvel a DCčko, ale jako teoreticky Superman patří mezi nejsilnější postavy DC univerza a Thor nepatří mezi úplně ty nejsilnější, jo? Patří mezi ty hodně OP, ale ne ty nejvíc. Čili teoreticky teda by měl asi vyhrát Superman. Jo, i když má tu jednu velkou slabinu, ale Thor Odinson jako je jak kdyby smrtelný, že jo? Superman jako taky, ale asi bych si vsadil třeba 5 kg na Supermana na Fortuně, kdyby to tam dávali kurzy. Tak. Myslíš, že by si porazil v MMA Viliho K?
v postoji určitě ne. A jako leda, kdybych ho, kdyby se mi ho podařilo hodit na zem a jako zalehnout a držet, no. Ale jako samozřejmě v zápase bych spíš prohrál, než vyhrál, jasný. Co máš teď rozehranýho na PlayStationu? Schválně, ani co teď rozehranýho na PlayStationu? Resident Evil 4 a teďka tu hororovou pohádku, hej, ta je výborná. Ta je výborná. Nevím přesně, jak se jmenuje, ale mrkněte na Instagram, na má Instastories. Dík za odpověď, jinak seš největší borec celého Clashe, vždycky ti fandím. Díky moc, Luri 10. Clash 8 je náš, věřím, a jestli, přátelé, klapne Clash 9, tak budu mít hlavní zápas. A jestli ne hlavní, tak jako, jestli tam bude nějaký titulák, tak hned pod ním. Ale bude to největší zápas Clashe, věřím. Takže jako dva fix, no. Ale nepředbíhejme, co? Říkáme kláka. Musím. Ty Benny už máte tě radost, říká, dobře, Karol, dobře. Karol, ale nepředbíhejme, čeká nás osmička. Karol, si ať už příští Clash dopadne jakkoliv, tak samozřejmě držím palce tobě, díky moc. Jsi jediný sympatiák z celého toho bizáru. A ne, nedělám si prdel. Děkuju. Kdo je podle tebe aktuálně nejlepší MMA zápasník v CZSK? Tak to je jednoduchý. Schválně někdo? Kdo je nejlepší zápasník v MMA na Česku a na Slovensku? Ten, co by to obhájil, ne? Ne. Jirka Procházka. No, jasný. Jo, máme tady přes jeho. Máme podpis od Jirku, jako fotku s podpisem. A ještě tady mám jeho, čekaj, podrž to, ukážu teda. Podrž tady to, Filizo! Známe se prostě s někým, kdo nám to... Pardon, tady máme jako jeden... A víte, co jsem strašně dlouho dobu nevěděl? Tohle, dívejte se. Vždycky, když Nianča naštve, tak? No, tak mi to pěkne do boku. Chtěl jsem jí doříti, ale říkám, budu hodnej. Takže za mě určitě Denisa, určitě Procházka. Tak přece jenom byl to šampion UFC a věřím, že znovu šampion. Ale potěšilo tě to, že? No, ježišmarja. Jak ten podpis. Tak samozřejmě hlavně ten podpis, tohle jako pro prietky to a ten podpis. Funkcovalo tam. Kolik umíš submisí, kromě udušení, třeba armbar, arm triangle a tak dál? Hele, umím jako všechny. Umím armbar, arm triangle, umím dvě páky na nohu a umím jak kdyby přechodu z boku, teď nevím, jak se to jmenuje. Umím kimuru, tak to umí snad každej blbec. No, v Clashi asi nikdo kromě mě nějak zná. No, ještě pár, jako jasný, ještě pár. Ale z každé pozice umím aspoň jedno, dvě škrcení, jo, ale stejně fakt jako čím víc spáru a tak jako poznávám, že stejně to fakt pak o tom udržet si tu pozici, počkat si a buď tam dát ty tvrdý lokty nebo tvrdý údery, než to samotné škrcení. To samotné škrcení tady tohle spíš přechází v té pozdější fázi zápasu, když už fakt jste unavení a už třeba fakt tam přejdeš nějak, že ho přes tu ruku uškrtíš na krk, jo, nebo tak jako armbar, arm triangle, jo, tak, no, takže tak. Jako já bych si to rád v zápase vyzkoušel, ale všetci čávě, jako jim chytneš krk a odklepávaj prostě, jo. Jim dáš takhle kolem krku ruku a no, vlastně, takže chápeš, no. Jaký je tvůj názor na ocelové pěstí? Výborný, my se o tom mluvili posledně, fakt to bylo super. Fakt, hej, ani jedno negativum tam nemůžeme říct, jak já tak mluvím, doufám, nebo můžeš něco? Ne, dobrý, to bylo a jak já tak Janču, bylo to fakt super. A umíš The Arts Choke? Hele, já bych se asi musel podívat, jako, co to je. No, jako. Já některé ty chvaty, jako umím, ani nevím pořádně, jak se jmenujou. Ale i z postoje třeba jsme se učili jako jedno škrcení. Jasný škrcení do boku, páky z boku a tak dál. Jo? Ale já se teda přiznám, že nejsem si někde jistý u výrazu, u jmen. Umíš Tornado Kick z Taekwonda? Kámo, hele... ať už kop z otočky nebo úder rukou z otočky, jako mám v repertoáru a jako chtěl bych to zkusit udělat v zápase, samozřejmě ne na hlavu, tak vysoko tu nohu nezvednu, ale prostě jako, podařilo se mi mimo sparingový zlomit mečovitý výběžek, to je tady, jak je spojnice žeber, tak tady je mečovitý výběžek a zrovna při sparingu se mu kopem z otočky ten mečovitý výběžek zlomil. Takže očividně jako tam i tu ránu a tak dál mám, ale tyhle
kopy z otočky nebo údery rukou z otočky jsou do zápasu strašně těžké, strašně nebezpečné, protože tam je ta fáze toho úderu, kdy nestoj, kdy nemáš prostě pevný střed těla, tohle, jo, prostě je to je to náročný, je to těžký, asi tak, no. Zlevnil by si Hero Hero? Hele, určitě ne, já si myslím, že 120 korun nebo kolik měsíčně na to, že tam jsou 2 až 3 videa týdně, co mají 10 i více minut, teďka je tam video, co má 40 minut, jo, ten vlog z Olomouce, já si myslím, že je to úplně v pohodě cena, jo. Jsou to ty vole dneska 2 piva, nebo 3 piva prostě, jo. Jedna krabička cigaret, já si myslím, že to fakt jako není nic, že to není nic drahého. High kick, jasně, že kopnu high kick, ale jako ne z otočky, ale klasický high kick samozřejmě, že kopnu. Rozhodně respekt za váš pokrok v zápasení. Uvažuješ nad profi fightem? Hele, upřímná odpověď, skrz finance ne. Prostě nikde mě nezaplatím tak dobře, jak v Clashi. A já už jsem, já jsem dostal nabídku prostě už od 2 profesionálních organizací. Z KSU od 3, vole. Jo, takže jako já už jsem mohl dávno jako profi zápasit. Jo. Tak, a to od několik dalších organizací, jo, prostě. Hele, kdyby skončil Clash, což samozřejmě doufám, modlím se, ať se to nestane, tak jako já mám otevřený dveře fakt jako do x dalších organizací, ale já chci zůstat a zůstanu věrný Clashi. A jediné, co by mohlo nastat jinak, kdyby prostě mě Clash jako někam pučil. Pak samozřejmě bych si zazápasil jinde. Takže tak. Myslí, že by byl chtěný hlavní zápas Bernakl s Jaroušem? Tak jako asi jo, ale tak já bych nechtěl jít bez rukavic. Děláš nějaké cviky na sílu úderu? Hele, tam v repertoáru a v tréninkách jako toho máme jako mraky a mraky, včetně jako těchto věcí. Kdy bude zápas ty a Pstruh? Pstruh se vyjádřil, že nechce a tím to pro mě jako haslo úplně, víš co? Nic víc. Si to koupím. Díky, Romane. Já samozřejmě vám všem doporučuji, ať si koupíte Hero Hero, protože je tam mraky bonusového obsahu a samozřejmě vždycky to hlavně a to nejzásadnější zůstane na YouTube a na mém Instagramu, ale prostě ty bonusové věci, no, ty kontroverznější věci a bovížek, ty jsou na... .cz. Tak, chtěl bych tě vidět vyhrát na high kick. No tak to já bych taky chtěl, no, ale to je méně pravděpodobné, co si budem povídat. U mě je to s tou přední rukou buď hák nebo capák, anebo na zemi něco, no, to je u mě nejpravděpodobnější. Nechápu, proč pod videem od Viliho K, kde si měl rozhovor na Clash 7, tak tam všichni psali, že jsi namyšlený, cítíš se jako veterán z UFC a tak dál. Hele, dej pokoj. V to období mě kámo vyskočili sociální sítě snad o 20 nebo o kolik procent, včetně YouTubeka a tak dál. Já skrz tady tento nějaký hate, nebo já ani ve výsledku nevím, proč to bylo, hlavně mi to jedno. Ale jako já, když jsem měl třeba průměrně tam 3 až 5 tisíc shlédnutí na YouTubeku, tak v tom období, kdy tam na mě lidi pičovali asi možná, no 14 to bylo víc, to tak 3-4 týdny, možná měsíc, no 3-4 týdny. Tak jako jsem měl najednou třeba 5-7 tisíc shlednutí a tak dále, takže najednou prostě z YouTubeka místo třeba 10 tisíc mi přišlo 15, jo? Takže jako nech bejt. Naštěstí asi pro lidi s mozkem pro mě není úplná priorita, abych byl nějak kontroverzní nebo cokoliv, nebo dělal tyto kraviny, hej, ale to prostě vidíš. Když uděláš něco, kde má, nebo když uděláš, řekneš, nebo cokoliv, kde máš jako nějaký negativní ohlas, hej, ten negativní ohlas je fakt ne jednou tolik, ale třeba 2x nebo 3x tolik víc jako lákadlo pro lidi, aby se na tebe šli podívat. Fakt, že jo, prostě. Jo? Proto tady jsou lidi jako Kuběnka a tady tíhle, kteří točou jenom kontroverzní kraviny, protože prostě lidi to nejvíc zajímá. Bohužel taková je doba, to nic proti tomu, ale jako já naštěstí si můžu dovolit toto nedělat. Jo? Ale když to přijde, a jako já sám jsem to nechtěl, že jsem tam měl jako poměrně dost negativních nějakých ohlasů, tak jako hej, mě to vydělalo peníze, prostě, jako víš co, jako fakt je to blbý, že to tak řeknu, ale prostě měl jsem díky tomu tady o 5 000 prostě z YouTubeka víc, třeba, nevím, jo? Peníze, jo, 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 jo.
Tak jako to bylo, jak jsme byli u toho Gila K, jako, ale víš co, to zase lidi to prostě nebylo tak, jak jsem tam byl já, Peťa, Bartoně, Kuba, Angel a ten Gil K, jo. Ale zase, než se prostě zapla kamera, tak prostě mě Gil přímo říká, hele Karo, vždycky jak začne to tak kecej, ty seš nejvíc ukecanej, tak to nějak ubej to, my se budeme, jako víš co, to prostě nebylo, že já bych jim chtěl skákat do řeči, nebo že jsem vždycky začínal, jo, ale jako to je jedno a hlavně proč bych se obhajoval, vole, a před kým, ty vole. Máte problém? Uvidíme se v Clashi, vole. Dal jsi někdy tiket na jakýkoliv sport? Jasný, já jsem hele, jednu dobu jsem sázel možná víc než je zdrávo, teďka si vsadím párkrát za rok, ale bohužel, když mám zápasy v Clashi, tak sázet nemůžu. No, to je jako ze zákona, víš, že nesmíš. Škoda za to, co dělal Pstruh, by si zasloužil dostat nakládačku. No, tak minulost, víš co, bych vůbec neřešil. Viděl jsi, co udělal zločinný čert Bejrovi, že to byl joke. Jo, myslíš s tím autem? Hele, tak upozornil na sebe, jako to, co to mělo splnit, to splnilo. A ty vole, jako lidi se o tom bavili, mluvili a čert možná díky tomu bude mít zápasy v Red Face, no. Což je pro mě jako škoda, že ne v Clashi, ale samozřejmě on mě pomáhá s přípravou, takže já mu to velice rád oplatím, budu mu pomáhat s přípravou. A samozřejmě, když bude chtít, tak mu půjdu ke kleci, no. Tak je to můj dlouhodobý sparring partner a pomáhá mi na všechny zápasy. Takže samozřejmě já se mu budu revanšovat, jako když bude chtít. Vem dívku na dovču, za chvíli válka a tak, tak to snad ne, tak jako ne. S tou válkou. Jak budeš v Olomouci, stav se na pokec. Vojto, do Olomouce jezdím celkem často, tak já se stavím. Ten hejt byl asi kvůli tomu, že si řekl, že bys porazil Angela lehce celkem, což si myslím, že je pravda. To jsem neřekl, to v prvé řadě, ale řekl jsem to, že si myslím, že bych ho porazil. To, a to si myslím i teď, jo, ale... Kuba Angel dělá bojový sporty kratší dobu, teďka hlavně boxuje a prostě na otázku, jestli si myslím, že bych ho porazil, tak jako jsem odpověděl upřímně, prostě ano, myslím si, že bych ho porazil. Jo, možná by to byl těžký zápas, možná by porazil on mě, ale tak ty čo, tak přece nebudu lhát, nebo jako chápeš, nebo no, co jsem měl říct, prostě já si myslím, že bych ho porazil. Tak jako ty vole, jsem kvůli tomu namyšlenej. Kurva, na druhou stranu tady říkám, že Mikulášek by mě porazil, Mavar by mě porazil, jo, z největší pravděpodobnosti to a to. A pak jako jsem, to, a pak jsem prostě namyšlenej, že řeknu, že si myslím, že bych porazil Kubu Angela. Budeš mít zápas s Drzím čertem? My se mlátíme furt na tréninkách, takže no. Ahojte, co jste dnes jedli? Janču, co jsi dnes jedla? No já dneska málo, já musím ještě pojet. A já až dostreamujem, tak mi udělá večeři. Já jsem dojížděla tady brambory a lososa. Mýho ze včerejška, no ne dojíždět, no, přesně tak. Přesně tak, já jsem ojížděč, no. Angela by si rozbil na 94,3%. To si nemyslím, já si myslím, že bych Angela rozbil na 87,7%. Ne, hele, jako takhle, je to chlap jak hora, ten pohyb nemá vůbec špatný. Ale prostě ty zkušenosti a to všechno, hrání si s místem. Ale hele, však se to dozvíme, třeba za rok, třeba za dva se to dozvíme. Jaký je tvůj nejoblíbenější pre-workout? Já ani nevím. Ty máš nějaký nejoblíbenější nakopávač? Takže já nakopávač moc nemusím. Mě chutnají ty C4-ky, ty jsou výborné. C4-ky jsou výborný, to je pravda, to je pravda. Tak. Co říkáš na to, co Datel udělal na streamu s tím vysavačem? Nevím. Co udělal na streamu já s vysavačem? Já vůbec nevím, netuším. Já tyhle ty hovadiny nesleduju, jako. A když tam nevím, nesleduju, no. No, takže nevím, nesleduju jako takhle na TikToku věci, takže vůbec nevím. Jak si myslíš, že by dopadl zápas Elmo a Randis? Myslím si, že by Randis vyhrál. On teďka byl zase v Tajsku, s Vemolou. Jo, myslím si, že by Randis vyhrál, Elmo má jako celkem šikovný box, ale Randis je jako všestranější. Pavle, že si čert rozjíbal nohu u Bejrovu auto, víš o tom něco? Vím o tom něco? Ale to jsou tajné informace, nemůžu říkat. Myslím si, že Randis by byl těžší soupeř než Angel? 100%. Upřímně, já si myslím, že já a Randis by byl zápas pade na pade, si myslím. Jo, a u Angela fakt si, zdůrazňuju, myslím si, jak to zase nějaký pičus nesestříhá úplně nějak. S Angelem si myslím, že bych spíš vyhrál. S Randisem si myslím, že z 10 zápasů by 5 vyhrál, on 5 já.
Jo, takže... Hej, a třeba ne, třeba bych Randy se jako rozstřílel úplně na sračky, třeba by Randy se rozstřílel na sračky úplně mě. To prostě, třeba se to někdy v budoucnu dozvíme, no. Ahoj, je pravda, že starosta Novotnej utekl z Red Face a je v Clash of the Stars? Hele, nevím, ale víš co, to je člověk, který stejně v životě nenastoupí do klece, takže bych to asi neřešil, no. Tak, víš o tom, že drzí čert je strašně podobný Bejdovi? No. Jak to na tom videu byl, no, jak tam řval. No, jako v chování. Ne, tak oba dva to jsou plešovní, no, jo, jako, no, jasně. Jo, trošku, jo. Chtěl by zápas Randis versus ty o titul? Hele, takhle, já chci zápas o titul, není to pro mě smrtelně důležité, já chtěl bych zápas o titul, ale zas bych byl rád, aby prostě ten titul měl nějakou... Hele, já vím, že je to Clash of the Stars a zápasy o titul fungují tak, že prostě máš zápasníky, kteří mají nějaký vyhraný zápasy a pak jdeš, jo. A prostě je asi veřejný tajemství, že bych mohl jít o titul jako teoreticky třeba s Jardou Kotlárem. Prostě to bylo i nadhoženo, což jako mě se nelíbí, že Jarda Kotlár si to absolutně nezaslouží, jo. Ještě kdyby náhodou nějak trefil a vyhrál a Jarda Kotlár měl titul, vole, no uchvatný, jo. Ale celý tady v tomhle to nechám na Clashi prostě, jo. Jako já samozřejmě řeknu svůj názor vždycky, že jo, nebudu ten jako co mlčí, abych náhodou neřekl něco špatně, to ne, ale já bych prostě radši o ten titul to viděl s někým, kdo prostě vyhrál nějaký zápas. Vysvětluji ten Žralok, teda aspoň měl vyhraný zápas s těžkým soupeřem a měl tu výhru, jo, prostě jako chápeš, ale nechám to kompletně na Clashi. Alone in the Dark, ten remake jsem ještě nehrál, no. Jardu prý za chvilku pustí za dobrý chování. Měli by ho pouštět, myslím, že to bylo večerem chvilku. Takže bude ještě na toho večer. Jo, přijde. Třeba Jarda Kotlár poctivě maká v base, ale to pochybuju. No on to říká, ale jako já mu nevěřím nic z toho, co řekne. No, vzhledem k tomu, že fakt jako vím, v čem všem lhal, a když to zkrátím, tak prakticky úplně ve všem, tak prostě já jako, prostě nevěřím nic, co on řekne, jo. Jo, to... Hele, to není ten typ člověka, který si jakože něco přikrášlí, nebo jakože tam řekl nějakou pičovinu, ne? To je ten typ člověka, který jenom říká pičoviny. Jo, chápeš, no, takže tak, no. Co říkáš na to, že Mikuláškovi někdo ukradl fenu? Hele, zaznamenal jsem to? Ale pak, jak to dopadlo, nebo tak, už jsem se nějak nedíval, nepídil a doufám, že... Špatně právě. Jaruf, jo? Mm-hmm. No, jako, samozřejmě to nikomu nic nepřeju, že jo, a máme pipsu to. A nevím, samozřejmě je to hrozný, jako jo, ať je Mikulášek jakýkoliv, tak ty vole, jestli mu někdo ukradl psa, tak prostě toho člověka mu přerazit ruce nohy. Je už ohlášené datum první tiskovky Clashe? Není, já ho samozřejmě vím, ale to se všechno dozvíte na stránkách Clashe. Vojto, to radši číst nahlas nebudu. Nejlepší by bylo, kdybyste šli s Randisem 5x5 minut. No tak to jsou jako tituláky, že jo? Nebo titula, já nevím, jestli 5x minut, 3x5, jako 3 minuty, jako 5 kol po 3 minutách. Ale... Hele, vím, jaký zápas mám mě teď, vím, jaký zápas má mít na device, pokud to klapne. A zápas na 11 by mohl být ten titul a... Prostě je to jako ještě daleko, takže netřeba to řešit. Hele, prostě uvidíme. Prostě uvidíme. Jo. Jako takhle, jestli Jarda Kotlár fakt v tom vězení trénuje, maká dře, tak jako hej, já budu jedině rád, když najednou fakt přijde jako jiný člověk a prostě bude z něho ty vole nabouchaný hovado, ty vole kežby, no tak uvidíme, no. Takže tak, no. Bude zápas Cverna versus Baba Yaga? Nebude, Baba Yaga nechce, no, nebo něco s váhou říká. Myslí, že by se Jardovi proti Max Greenovi podařilo jeho vysněný takedown a ground and pound? Proti Max Greenovi? Možná, jo, no. Možná bylo by to náročný. Tak jo, přátelé, jedeme hodinu 10 minut, bez mála. Protože to bude všechno a my zase zkusíme zapnout ten stream do těch 7 až 10 dnů. Jo? Zase nějaký den dáme vědět, sledujte mě na Instagramu, tam to vždycky dám nějak za půl dne dopředu vědět.
No a na Hero Hero zítra vyjde další video s mým vyzývatelem, který zase vtipný, ale fakt jako peckový. Taky tam mám přetočený to video s Filipem Grznárem, to taky teprve ještě vydám. A jo, to je vše. Díky, že jste koukali až sem. Mějte se pěkně, buďte dobří. A Janí, tebe čeká kuchyň a vaření. Janča už totiž tady přešlapuje, protože už mi chce vařit. Už má hlad. A vidíte, jako má pěkně vychovanou, to se jako musí nechat, jo, že... Já, ale jako, hele, ještě poslední věc, poslední dovětek. Než jsem Janču poznal, tak já jsem vlastně téměř 3 roky jako tady bydlel sám, žil jsem sám a jako vařil jsem si tím pádem denně, obzvlášť v té době jsem dělal kulturistiku, takže já jsem fakt vařil denně, i 2x denně jsem vařil. Jo, ale od té doby, co jsem nakvartírovala tady Janču, tak jako jsem vařil asi od té doby asi 5x. Jedno, no, no, těstoviny jsem si dělal to na začátku to, no. Někdy, ale... A to... Starám se to všechno. Je nejhodnější, jako to se musí nechat. Mějte se pěkně, buďte dobří, užijte si Velikonoce a ahoj. Čau.